Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ve své dílně. Pojďme se dneska společně podívat na tady tohle akuvrtací kladivo s označením Parkside PABH 20 LIC3. Upřímně, já už delší dobu používám tady tohle PBHA 12A1 akuvrtací kladivo vlastně na akumulátory z řady X12 V-Team a teďka vlastně, když jsem měl možnost vyzkoušet tady tohle vrtací kladivo vlastně na ty akumulátory X20 V-Team, tak jsem si říkal, že by to stálo za takové menší osobní porovnání. Když už si je srovnáte jenom velikostně, tak vlastně tady tohle kladivo na ty akumulátory z řady X20 V-Team je o něco větší než to na ty akumulátory 12 V-Team. A říkal jsem si, že s tím předchozím jsem byl docela spokojený na takovýto běžný vrtání do zdiva, přidělání poličky, ale třeba u betonu to trošičku, ten výkon tam prostě nebyl. Ne, že by to bylo špatný, byl jsem s tím docela spokojený na, jak říkám, nějaký obrázek doma, na nějakou věc přidělání do běžného zdiva, tak v pohodě, ale třeba do betonu to bylo opravdu problematický. Tak jsem si říkal, že tady tohle kladivo by mohlo mít větší výkon, třeba co se týče parametrů, tak otáčky jsou 0 až 900 otáček za minutu. Co se týče těch úderů, tak je tam vlastně 0 až 5000 vlastně těch úderů za minutu. A co se týče síly samotného toho příklepu, tak je vlastně udávaný 1 joule. Já jsem předtím měl bourací kladiva, nejenom vrtací, ale i bourací kladiva, které byly takový ty obyčejnější, měly většinou kolem těch 3,5 joulů a s tím jsem byl víceméně spokojený. Nebyly samozřejmě na akumulátory, ale upřímně nějaký bourací práce už stejně asi jako neplánuju. Většinou se týče, nebo ta práce, kterou dělám kolem domu, pokud zrovna nic nestavím na nějaké stavby, pergolie takové, tak už vím, že si radši je lepší půjčit nějakou obrovskou vrtací bestii, která dokáže pořádně ty otvory udělat bez problému. Když jsem třeba stavěl pergolu, tak jsem si půjčil opravdu vrtací kladivo, které opravdu zvládlo, myslím si, že průměr jsem tam vrtal 28 mm jak do másla, ale samozřejmě to nechcete mít doma, pokud to nepoužíváte profesionálně a opravdu tohle zařízení na nějaký domácí práce by mohlo stačit, tak jsem si říkal, že to vyzkouším. Co se týče balení, tak tady je samotné to vrtací kladivo, jak jsem říkal, na akumulátory X20 V-Team. V sadě je tady ještě vlastně mazací tuk, je tady ještě sklíčidlo, které lze vlastně vložit do té SDS Plus hlavy a potom můžete nasadit normální klasický vrták anebo tady přiložené bity. Těch bitů je tady 8, plus je tady ještě jedna redukce. Zase záleží na vás, jestli to bude vaše jediná vrtačka nebo vrtací kladivo. Potom jsou tady v sadě vrtáky do kovů, je tady 4, 6 a 8, jsou to obyčejný HSS, zase kvalitativně prostě dodaný jako základní vrtáky k tomu kladivu. Dále jsou tady vrtáky do zdiva a to jsou s uchycením SDS+, je tady 6, 8 a pak je tady 10. Čímž odpovídá vlastně i ty maximální průměry, které s tím můžete vrtat nebo výrobce doporučuje, to znamená do kovu maximálně 8, do zdiva 10 a do dřeva 16. Dále je tady ještě manuál, no a to je v podstatě všechno. Co se týče místa, tak tady jsem zkoušel, protože používám ty 8 Ah smart akumulátory, tak bohužel s ním se do kufru vlastně nevejde, možná kdyby se to trošku zmáčklo, no nevejde. Takže s 8 se to nevejde, já jsem to zkoušel se 4 Ah akumulátorem, tam je to bez problému. Tady si můžete dát ještě jeden 2 Ah akumulátor a samozřejmě se můžete vložit takhle nabíječku. Jo, ale uložíte to, což je fajn. V případě použití těch vrtáků
do zdiva nebo jakéhokoliv vlastně nástavce s tím SDS plus uchycením, tak je potřeba to namazat tukem, tady nějaký základní mazací tuk. Já používám trošičku něco jiného, ale samozřejmě pokud to k tomu bylo dodaný, tak proč to nespotřebovat. Takže v době, kdy jsem to zkoušel, tak jsem používal tady ten základní mazací tuk. Jinak samotné to kladivo, tak je pogumované, co musím říct, tak se docela dobře drží. Má možnost vlastně nad spouští přepínání pravý, levý chod. To je samozřejmě z toho důvodu, kdybyste chtěli s tím používat ty bity a samozřejmě něco dotáhnout nebo povolit. Pak je tady přepínač vlastně, kdy spínáte samotné rázy a nebo to takhle přepnete a používáte jenom vrtání. Takže takhle vrtání, pravý chod a s příklepem. Je tady ještě přisvětlovací dioda a to je v podstatě všechno. Tak teď se podíváme na vrtání do betonové zdi. Ta betonová zeď je stará desítky let, má ten problém, že je vlhká, to znamená, když se do ní vrtá, tak vlastně ten prach nevypadává, ale spíš zalepuje samotný vrták. Takže o toto bylo stíženo. Vrtal jsem přiloženým vrtákem, vlastně, který byl v sadě, o průměru 8 mm. Hloubka samotného otvoru byla 75 mm a vlastně doba, po kterou se vrtal jeden ten otvor, byla zhruba nějakých v průměru 12 vteřin. Což si myslím, že na nekvalitu toho samotného zdiva je docela ucházející a myslím si, že k takhle malinkaté a lehkému kladivu, které váží zhruba nějakých 1,3 kg bez akumulátoru a bez vrtáku, tak si myslím, že to je fajn. Tady tyto následující záběry jsou zrychleny 4násobně. Otvoru jsem celkem vrtal 18 a je pravda, měl jsem dobré porovnání, protože před měsícem a půl jsem do stejného zdiva vrtal tím vrtacím kladivem, tím menším, na akumulátory z řady X12V Team a tam to šlo opravdu podstatně o poznání hůře. Takže tady tohle má větší výkon, pokud byste zvažovali mezi tím na X12V Team nebo na tady tyhle X20V Team akumulátory, tak bych doporučil spíš tady tohle silnější vrtací kladivo. No a teďka už je záběr na vrtání 10 mm vrtákem o stejné hloubce a úplně stejný výsledek. Tady ještě pro demonstraci vrtání 10 mm otvoru do klasické pálené cihly o tloušťce 65 mm. Vidíte, že to zvládlo taky bez problému. Já si osobně myslím, že ten beton byl docela oříšek, ale tady jsem ještě vzal klasickou šamotovou cihlu. Tady už to trvalo déle, tady už to trvalo ten otvor 10 mm zhruba nějakých 20 vteřin. Přece jenom je to pevná šamotová cihla. Samozřejmě pokud používáte nový vrták s uchycením SDS Plus nebo v tomto případě sklíčidlo s tím SDS Plus uchycením, tak je potřeba to pořádně namazat tím mazacím tukem. A tady jsem zkoušel vlastně ty klasické vrtáky, jak jsem říkal, jsou to HSS vrtáky do kovu. Já jsem zkusil prvně do dřeva, samozřejmě nutné vypnout ten příklep, protože při použití toho sklíčidla se ten příklep použít nesmí. No, zkusil jsem ten 8 mm otvor, to bylo bez problému, pak jsem tam dal Forstnerův vrták o průměru 20 mm, vím, že výrobce píše, že maximálně 16 mm, ale těch 20 mm tím Forstnerovým vrtákem skrz tento 40 mm tlustý hranol šlo provrtat bez problému. A na závěr jsem chtěl vyzkoušet vrtání do kovu, konkrétně toto je 6 mm tlustý ocelový plocháč. Šlo to, ten záběr je 4krát zrychlený, ale dle mého vkusu to trvalo moc dlouho. Abych byl upřímný, po odzkoušení tohle z toho vrtacího kladiva, tak jsem byl překvapený vzhledem k jeho velikosti, ale upřímně to jsem byl vlastně překvapený i u tady tohohle, u té 12V verze nebo verze pro akumulátory z řady X12V Team, takže tohle to mě víceméně potěšilo a překvapilo. Já to beru opravdu jako vrtací kladivo do zdiva. Osobně moc nějaké vrtání do kovu, do dřeva nebo nějaké šroubování fakt jako nouzově, na to jsou jiné zařízení. Ne, že by to nešlo, ano, v sadě to je, výrobce to
má napsaný, že se to může, ale já bych to bral spíš jako opravdu vrtací kladivo do zdiva, nějaké do betonu, do cihly jste viděli, samozřejmě i ta šamotka, všechno s tím jde. Do toho betonu mě to fakt překvapilo, protože jsem nemusel mít nějaký dražší zařízení. Samozřejmě i Parkside nabízí velký z řady Parkside Performance vrtací nebo vlastně i bourací kladivo. A to už je někde jinde, ale to je samozřejmě na nějaké větší práce, na větší průměry, pokud potřebujete do zdiva a tak dál. Samozřejmě i na sekání. Tohle to opravdu vrtací kladivo na přidělání nějakých poliček, na navrtávání nějakých betonových zdí, jak jsem třeba prováděl. Já opravdu vrtal jsem, myslím, 15 nebo 18 otvorů, plus nějaký vlastně na zkoušku, jestli to bude lepší nebo ne. A překvapilo mě to. Fakt je to lehoučký, malý, skladný a za ty prachy si myslím, že fajn. Jo, ale zvažte to, co s tím budete dělat. Opravdu na vrtání do zdiva, na nějaký poličky, do toho průměru hmoždinky 10 mm si myslím si, že bez problému. Co se týče nějakého menšího vaklu, tak není nějaký extrémní, ale samozřejmě vzhledem k tomu SDS plus uchycení je potřeba s tím počítat, že tam nějaký menší vlastně je. Takže za mě, pokud jste uvažovali nad tímhle s tím vrtacím kladivem s označením Parkside ABH20 LIC3, tak já ho můžu doporučit, brát to jako spíš takové menší vrtací spíš kladívko než kladivo. Samozřejmě nedá se to srovnávat s těma velkýma bouracíma kladivama, ale na vrtání otvorů do zdiva, do průměru těch 10 mm si myslím, že úplně bez problému. Ať už v domácnosti nebo někde na zahradě si myslím, že se to užije. Vzhledem jeho příznivé ceně a k 3leté záruce, kterou vlastně Parkside dává na tady tuhle zelenou řadu, si myslím, že to je úplně super. Budu rád, když mi napíšete do komentářů, co si o tomhle vrtacím kladivu myslíte, pokud ho máte, jaké s ním máte zkušenosti a jak já říkám, já jsem zatím spokojený. Tak jo, a to je k tomuhle videu všechno, já se s váma rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny, nebo ze zahrady, nebo jakéhokoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase. Čau. Jo a hlavně, ať se daří. Ještě bych chtěl poděkovat všem těmto patronům a členům za podporu. Moc si toho vážím, díky moc. No a máte tady na výběr další 2 videa, na které se můžete podívat, tak směle do toho.